Já vás vítám u dalšího dílu CZ Defense. Dneska přímo z kurzu velitelů a střelců tanků 73. tankového praporu Přáslavice. Mně se podařilo dneska na rozhovor získat pana nadporučíka Tomáše Mudrika, který je velitel tankové roty a řídící střeleb. Dobrý den. Dobrý den. A vyspovídám ho, co se vlastně dneska tady dělo. Pane poručíku, já vám určitě děkuju za to, že jste nás tady dneska nechali působit a rovnou se vás zeptám, co je to dneska za akci. Dneska probíhá závěrečné střelby kurzu velitel střelec tanku. Vlastně je to vyvrcholení asi měsíčního kurzu, kdy dneska došlo ke střelbě z plné ráže. My jsme se toho mohli účastnit, já jsem viděl tady docela rok, kolik vojáků se tohoto kurzu účastnilo. Tohoto turnusu kurzu velitel střelec se účastnilo 14 vojáků, přičemž někteří z nich budou na funkci velitel, někteří střelec. A to jsou většinou noví vojáci tady u praporu? Většinou jsou to noví vojáci, nebo jsou to vojáci, kteří už prošli nějakými funkcemi, ale teďka budou působit jako velitelé, tak potřebují i tak ten kurz, aby mohli působit v té věži. Dneska ty střelby jsou pomyslný vyvrcholení toho kurzu. Jak dlouhý ten kurz je a kolik toho ten voják musí absolvovat, než může sednout do toho tanku a vystřelit si tady na terč? Ten kurz trvá něco přes měsíc, začíná se na učebnách, první týden jsou tam většinou učebny, teorie, veškerý TTDčka a teoreticky popsání toho tanku a funkce těch systémů. Potom se přechází k trenažerům, od trenažerů na suché nácviky na technice a poslední týden vrcholí vlastně střelbami. Jak z vložné zbraně, z protiletadlového kulometu a nakonec plnou ráží. Jo, já jsem koukal, vy ty protiletadlové kulomety dneska nemáte lafetovaný. Cvičíte střelbu na ty vzdušní cíle nebo jenom na pozemí? Dneska je nemáme lafetovaný, ale včera odpoledne probíhala střelba z protiletadlových kulometů na pozemní cíle. Jo, můžu se zeptat, jaký ty cíle jsou a na jaký cíle dneska a jakou municí ty vojáci střílejí? Vojáci střílí kanonovou municí, je to cvičná tříštivotrhavá munice 125 mm. Dneska to bylo na vzdálenost 1800 metrů a potom kulometným nábojem 7,62 PKT na 700 až 900 metrů. Jo, a ty typy těch cílů? Kanonovou municí se střílí, nebo kanonem se střílí na tank, na terč tank a kulometnou na ruční protitankovou zbraň a bezzákluzový kanon na autě. Jo, dá se vás určitě zeptám, tímhletím kurzem určitě výcvik toho vojáka, toho specialisty nekončí, jak to pokračuje dál a jak často třeba střílíte čety, roty a ty větší celky? Tohle je vlastně základní výcvik toho jednotlivce, ten splnění toho odborného kurzu a každý výcvik vlastně celé armádě probíhá od nižších celků po vyšší celky. Jo, vždycky to navazuje osádka, četa, rota, nás třeba letos na podzim čeká vyvrcholení praporní cvičení. Velký praporní cvičení. Dá se vás chci zeptat, jestli cvičíte i spolupráci s mechanizovanými jednotkami, které jsou diskulované ve podstatě ve stejném areálu jako váš prapor? Při našich cvičeních cvičíme nebo spolupracujeme nejvíc s naší mechanizovanou rotou, která je přímo v sestavě praporu. Jo, takže vy máte vlastní mechanizovanou rotu na podporu toho tanku? Přesně tak, většinou dostáváme četu, krotě a s tou cvičíme. Jo, jako klasický krytí tanků a ochrana třeba mezi budovama, tak chápu to dobře. Přesně tak. Tak, super. Ještě se vás úplně poslední otázku. Děláte nábor? Přijímáte lidi? Můžou se u vás lidi hlásit? Přímo u nás se lidi hlásit nemůžou. Všechno jde přes rekrutační střediska, ale určitě se k nám můžou lidi hlásit. Dobře, tak já vám moc děkuju a doufám, že se uvidíme. Hodně štěstí ve výcviku. Díky. Tak to bylo z dnešního rozhovoru všechno a sledujte i dál Czech Defense. Ahoj.